Nazdar šuplouni. Já jsem Gerda, přezdívají mě Gertruda a vítám vás u dalšího dílu TyTrubko. A je, to jsem se bála. Takže já v tomto videu předvedu, jak jsem opravdu velmi chytrá, to se budete divit, protože jsem před několika dny poprvé viděla YouTube a to je neskutečný, to vám povím. Holky, kluci, já v tomhle videu vlastně úplně pohřbím celý náš pořad TyTrubko na Ačku, protože začnu kritizovat českou i slovenskou YouTube scénu, ano, a tím se úplně znemožním. Já, Gertruda, jsem podle mě úplně nejchytřejší, takže jdu na to kritizovat. Doufám, že ze sebe neudělám nějakou krávu, no ale tak to už jsem, že jo. Ale moje videa mají tak 1000 hlédnutí, takže jsem populární. A ještě vám o sobě něco řeknu. A teď upřímně. Dneska jsem si nevzala pod prdu. Ale šaty mám, buďte v klidu. A teď můj kolega, který mě asi za tohle video natrhne prdel. Čau čau, já jsem Matyas a vítám tě na mém novém videoblogu, který se jmenuje TyTrubko. Budu ti tady pouštět ty nejlepší videa z internetu. Kopě toho do prdela. A teďka pěkně tvrdě do těla. Jako první je tu já nevím. Jako první je tu prostě takový Slovák a ten točí videa. A má asi o 240 000 odběratelů víc než já. Ten kopíruje PewDiePie, já nevím, jak se to vyslovuje, PewDiePie, ty krá... No tak PewDiePie, já tu YouTube scénu nesleduju. Dále pomluvím všechny vlogery, všechny, co dělají různý videa, protože já jsem prostě nejlepší, rozumíte? Jo, nejlepší, mám tady pro tebe inzerát na uklízečku hajzlu, koukej. A teď už jenom prosba na vás. Jenom vy mě můžete vyhejtovat z YouTube. A teď mě vlastně došlo, že GoGova videa jsou o ničem, i když moje videa jsou taky o ničem. To si řekněme upřímně. Tak si aspoň lehnu, aby to bylo zajímavější, i když... No, moc zajímavější to nebude, protože jsem tu furt já a nikoli nikdo jiný. Takže za prvé, já jsem ta nejlepší. Za druhé, já jsem ta nejzajímavější. A za třetí, já jsem úplná kráva. Tedy chtěla jsem říct, jsem nejhezčí a nejchytřejší. No a teď už vážně, koukejte se do popisku na moje originální video, kdy jsem urazila půlku české YouTube scény, možná celou YouTube scénu, ještě víc, než například tenhle ten poblázněný, mladý, divný člověk. Já se rozhodnu, že už jako asi přestanu s chlapama. No ale já s chlapama ani přestat nemůžu, protože mě žádný nechce, ale proč to teda opravdu nevím. Možná bych si mohla přebarvit vlasy. Já si dobarvu jenom ty kořínky, takže jako tady zase něco jiného. Ale teď už zpátky k tématu. Mimo těch lidí, o kterých jsem... Já to neřeknu. Mimo těch lidí, o kterých už jsem mluvila, nemám ráda ani koprovou omáčku a další věci. No tak a teď vážně, toto je parodie na moje video a moje originální video najdete v popisku tohoto videa, takže si ho pusťte a mějte se, ahoj. Počkat, ještě vysvětlívka. Dobrý den, vážení přátelé, já jsem Kovy z kanálu Gameball.cz a toto Gerdino video, které vyšlo na Ačku, jsem sparodoval jenom proto, abych poukázal na to, že kritizuje někoho, komu nesahá sama ani pokotníky. V popisku máte odkaz na její originální video, udělejte si na něj svůj vlastní názor a máte tam i odkaz na GoGovo video, které se na její originální video vyjadřuje. Mějte se pěkně, užívejte si a pusťte si i nějaká další videa kanálu Gameball.cz a bavte se. Užívejte si života a pamatujte, Gerda je tu stále s vámi.